Vítejte u nového videa, kdy se podíváme na pár dalších děsivých videí. Podíváme se třeba na tohle video, na kterém si můžete všimnout ženy, kterou asi nebudete chtít potkat v noci. No a začneme rovnou z hurta. Podíváme se totiž na video, které má pocházet z Černé Hory. Autor tohle natočil na jednom nezmíněném hradě, na který si vydal na večerní prohlídku. V jednu chvíli ale uslyšel něco dost děsivého, co byste asi slyšet nechtěli. Rozhodl se tedy, že se ihned půjde podívat k místu, odkud tento zvuk jde, a zkusí to všechno natočit. To, co jsme mohli podle mnoha uživatelů vidět, je posednutí démonem. Konkrétně tato žena byla prý posedla a vše, co jsme mohli slyšet, byly její nářky, nadávky a vše okolo toho. Podle jednoho uživatele, který mluví místním jazykem, tam bylo taky slyšet, jak žena chválí satana a modlí se k němu. To, zda se jednalo opravdu o posednutí, nechám už na vás. Nezapomeňte přidat na můj Discord, kde můžete pokecat, zjistit novinky a mnohem víc. Klikni na odkaz v popisku a připoj se. Jako další se podíváme na sérii videí od jednoho japonského autora, který má u sebe doma velmi zajímavou a aktivní entitu. Autor dokázal natočit sérii videí na TikTok, kdy dokáže nastražit pasti, které mají lidem ukázat, že se jedná o velmi aktivní entitu, která bude pravděpodobně poltergeist. Pojďme se tedy podívat, co dokázal natočit. Pojde.今日は幽霊のために戦サーライトを用意してみました。影出るかな。おいで。え、来た。来た来た来た来た。え、え、おお。え、でも影ないな。 今日は幽霊とジェンガをやってみようと思います。カイ君、ちょっとジェンガ一緒にやろうよ。お、じゃあカイ君からひいて。どこでもいいよ。え、え、すごっ。じゃあ俺ね。おりや。よいしょ。次カイ君。あ、いや、豪快すぎるって。マジか、すごっ。 風呂さん、手形を取ろう。今日幽霊の手形を取ります。絶対に。頼むよ。汚してもいいし。来るかな？うわっ！え？しかも待って。風呂さん？風呂終わったよ。でもありがとう。すごい素敵。すげえ。これ一生取っとこう。 Jak jsme mohli vidět, tak tyto videa se nevidí často. Až děsivě detailní záběry něčeho, co se nedá jen tak vysvětlit, nás může přesvědčit v tom, že se bude s největší pravděpodobností opravdu jednat o zmíněného poltergeista. Co si o tom myslíte?
Nyní se podíváme na sérii videí od autora, který si stejně jak předchozí natočil pár videí o tom, jak se u něj vyskytuje nadpřirozená entita. Tentokrát se ale podíváme do Spojených států, kde si autor ve svém domě hrál s Ouija tabulkou. To, co původně byla pro něj sranda, je teď spíš velká přítěž, protože od té doby se to vše jen zhoršilo. Bro, so I'm playing f***ing COD. I got my headset on. I got one ear on, one ear off. And I hear somebody f***ing whisper in my ear, bro. This shit is insane. So I go back to playing COD, and then somebody touches my foot, bro. So that's how I know. There's something in this f***ing room. There's something in this f***ing house. There's a f***ing ghost, and I've been saying it for f***ing years. And look at the f***ing drawer. It's f***ing open. Bro, I'm playing f***ing COD, and look at this f***ing door. You cannot make this shit up. Look at this. Bro. Bro. Nobody is home. My family is in bro. You gotta be kidding me. Bro. What the f***? Bro. Are you kidding me right now? Are you kidding me right now? What the f***? Why is this door open? What the f*** is going on? Bro, I'm playing f***ing COD. My whole PlayStation turns off. And this door opens up by itself. And it was closed because I... Oh. What the f*** was that? What the f***? And the light's going again. And the light's going again. And right there is the light switches to that light. And guess what else I'm about to tell you? Nobody's home. Oh my God. What the f***? And the dogs want fucking part of it. And why is that door open? Bro? If you don't believe me, nobody's home. There is the fucking notes that my mom left me when they go on vacation. Honestly, I'm scared as hell right now. Lucy is scared as now too, actually. Oh my God, bro. I really don't want to look behind the door. Oh my God, bro. What the fuck? Bro? Bro, what the f*** is going on here, bro? I gotta get out of here, bro. S těmito důkazy si můžeme domyslet, že se u autora opravdu něco děje. Některé záběry totiž vypadají tak přesvědčivě, že i já bych tomu uvěřil. Otázka je teď ta, co si o tom myslíte vy? Jedná se opravdu o nadpřirozené video? Dejte věd v komentářích. Video, které si nyní pustíme, natočili dva kamarádi, kteří mají společný YouTube kanál Chasing the Darkness. V jejich videích se vydávají do opuštěných budov, které mají svou historii. Tohle video nebude výjimka. To, co ale dokážu natočit v tomto opuštěném komplexu, dokáže navodit opravdu husí kůži. Sledujte pozorně. Yo, bro, this shit feels so weird. This shit feels super weird. Yeah.
Hello, it's me, Levy. You hear that music playing? Hello? So I hear music playing. I think there's people here. Hello? Anybody here? We just come to investigate this place. Oh my God. Dude, that music is wild. Oh, dude, did you hear that? Dude. It's like footsteps? Footsteps. There's one in front of us. To nejzajímavější přišlo ve chvíli, kdy procházeli chodbou. V ten okamžik jeden z nich zasvítil na tyto dveře a my můžeme vidět tuhle dost děsivou stínovou postavu, která projde přímo před nimi. Dle nulové reakce si asi můžeme domyslet, že si toho prvně vůbec nevšimli. Co si o tom myslíte? A jako poslední se podíváme na video, které bylo natočené v Jižní Koreji. Autor tohoto videa se vydal do opuštěného domu, ve kterém se mají prý vyskytovat stínové postavy lidí, kteří uvnitř žili jako poslední. Od té doby se má prý jednat o dost aktivní místo, kde se nemálo lidí chodí podívat. Jak ale brzy uvidíte, tak autor dokáže natočit pár dost zajímavých okamžiků.진짜 숨이 너무 찬다. 분명히 나 들었는데. 아, 깜짝이야, 칼. 저기 뭐야? 누구세요? 어? 방금 허용 거. 사람으로 따지면 무슨 상체 정도만 나와 있는 뭔가 그런 거. 누구세요? 잠깐이면 됩니다. 이쪽인데. 어? 미쳤다. 어? 왜 저 옷이 저기 덩그러니 저기. 아. 절표시만. 어? 누구세요? 어? 저 뭐야? 저 사과 쓰는 사람. 사과 이런 사과 같은 거 써. 어. 와. 누구세요? 누구세요? 어!
저거. 내가 말한 이거. 이거. 이런 거. 야, 이거 미쳤다, 이거. 저기 뭐야? 밖에? 저한테 오라고 하셨잖아요. 네, 아까 맞아요. 두 분이라고 지금. 한 분은 두 분 다 지금 서로 왔다 갔다 하면서. 잠깐만 여러분들, 일단은 카메라를 좀 세워놓고 빛에 민감하니까 제가 한번 가서 대화 시도를 한번 해볼게요 여러분들. 여러분들 대화 시도 한번 해봅시다 여러분들. 저한테 원하시는 게 있죠? 제 몸을 혹시 원하시는 겁니까? 제 몸에 들어오시려고. 어? 저기 뭐지? 갱신하네? 살았어. 저 뭐야? 잠깐만. 어? 아! 저한테. 저한테 원하시는 게 있으면은. 와, 씨. 아직 안에 계신가요? 잠깐만. 빨리 가보자. 잠깐만. 여러분들. 잠깐만. 와, 다냐, 잘 계실 거 같네. 한번. 카메라 들고 한번 가봅시다, 일단은. 지금 이 안에 아직 계시나 안 계시나. 와, 또 미쳐버렸다고. 카메라를 놓고 겁나도 계세요? 계십니까? 혹시 계시든 안 계신가? 뭐 향 냄새가 이렇게 많이 나지? 아, 또 갑자기 갑툭튀 하는 거 아니야 이거? Musím uznat, že zde se jedná opravdu o aktivní místo, kde se evidentně pořád něco děje. Otázka je ale teď ta, zda se jedná opravdu o nadpřirozené jevy. Jaký máte názor vy?